firmu, aby vlastně tam bylo co nejvíc flašek, aby si měl šanci udělat jako já jsem si kompletně dát dohromady, co je já si co No to nevýhodná pozice je která, když je jich tam potom už... Když je to ten počet, který se odeberou najednou, což jsou 4 krát x plus 1. On vzal jednu. On vzal jednu, teď ty vemeš 3 a jemu zůstane jedna, kterou ti musí dát, může protáhnout. Jasně, může to Teďka si to zatáhne, protože ta logika bez systému, když se nějak dají ty prvky, tak je to zatáhne. Tak a dostanete vychlazenou. no, nemáme vychlazený. Nemáme vychlazený. Nic neudělá. A teď je zase natahuje Yamaha. A teď se dívej, on neumí moc prohrávat. On ti teda dá, ale zahodí tak trochu. Jste udělali sválně,